jak Tomáš říkal, jsme jedna, nebo netap je částí takové aliance, kterou jsme si dovolili vám tady dneska, nebo kterou si dovolíme vám tady dneska představit. Je to aliance, která se stává kromě netapu z Ciska a z Citrixu a kde Anect je vlastně důležitým partnerem, který je schopen všechny naše produkty na lokálním trhu dohromady integrovat a zprovoznit ta zajímavá řešení. Každé virtualizační řešení dneska v IT, aspoň pro nás jako storageovou firmu, má ten půvab, že vždycky potřebuje ukládat nějaká data a proto jsme tady my. A já dneska budu hovořit o té storageové komponentě celého řešení, o systémech řady FAS, respektive vám představím úplnou novinku, což je řada FAS 8000. Jsou to systémy úplně nové, které byly představeny někdy zhruba před měsícem. Když říkám úplně nové, mám na mysli to, že jsou to nové produkty, nicméně jsou výsledkem dlouhodobé evoluce, čili není to žádný revoluční skok, protože NetApp je na trhu více než 20 let, jsme na trhu od roku 92. Jsme globální firmou se sídlem nebo s centrálou v Kalifornii a vlastně celou tu dobu vyvíjíme jeden operační systém, který je srdcem všech našich systémů té řady FAS. Jedná se o operační systém Data on Tap, kde jsme právě hrdí na to, že vlastně Data on Tap je dneska nejrozšířenějším storage operačním systémem na trhu celosvětově vůbec. Je to způsobeno tím, že NetApp samozřejmě zastává přední místo na žebříčku těch storageových vendorů a Data on Tap je systém, který my používáme vlastně na všech kategoriích storage, to znamená od těch entry level přes mid-range až po high-end enterprise systémy, čili jsme vlastně jediný vendor, který má celou řadu storageových produktů, kde provozuje jednu platformu, jeden operační systém. To je velmi důležité z hlediska kompatibility těch řešení, pokud naši zákazníci, kteří začnou s těmi nejmenšími systémy, se rozhodnou přecházet na větší, jako je třeba FAS 8000, vlastně nestojí je to žádné velké úsilí, protože data zůstanou zachována, starají se o stejný operační systém, administrátoři, kteří jsou vyškoleni na platformu Data on Tap, používají stejnou platformu i na těch vyšších systémech. Čili díky tomu je Data on Tap velmi, velmi oblíbený a díky tomu, že vlastně se nachází na všech našich systémech s výjimkou těch systémů pro Big Data, tak je vlastně nejrozšířenějším storage operačním systémem na trhu dneska. Já na začátek nabídnu zhruba 4 důvody, proč si myslím, že je důležité se tou storage stránkou řešení vždycky nějakým způsobem zabývat. Jsou to věci, které vycházejí z dlouhodobé analýzy vůbec vývoje toho trhu ukládání dat. Zhruba každé 2 roky až 5 let se zhruba zdvojnásobí na světě objem ukládaných dat, což je určitě jeden z důvodů, ten exponenciální nárůst dat je určitě jeden z důvodů, proč se vlastně zabývat datovými úložišti jako jedním z důležitých komponentů celé infrastruktury. Další důležitý aspekt vychází ze studie Gartneru, kdy Gartner říká, že dojde k výraznému zintenzivnění využití dat. Jako je to dáno fenoménem Big Data, je to dáno cloudovými konfiguracemi, je to dáno tím, že jsou na trhu nové business analytics nástroje a data se stále intenzivněji využívají. Čili Gartner říká, že do roku 2015, to je srovnání někdy s rokem 2013, dojde k až 800% nebo k 800% nárůstu využívání nebo intenzity využívání těch ukládaných dat. Čili zase to znamená velký fokus na datová úložiště jako taková. Z hlediska toho celkového IT koláče dneska storage infrastruktura představuje zhruba čtvrtinu celkových nákladů na ukládání nebo na těch IT spendings, to znamená hned za servery vlastně je to nejdůležitější komponentou datových center našich zákazníků. To jsou čísla, která vycházejí ze studie společnosti IDC, další renomované společnosti na trhu. No a v neposlední řadě stále více se zabýváme úsporami elektrické energie, zase díky exponenciálnímu nárůstu dat, zvětšení počtu disků, dochází i ke zvýšení energetické spotřeby, energetické náročnosti a ta křivka stále poměrně strmě stoupá, proto
Ineta přichází s technologiemi, o kterých za chvíli budu mluvit, které umožní významným způsobem redukovat objem ukládaných dat a výrazným způsobem adresovat efektivitu i v téhleté oblasti. NetApp se vždycky snažil po celou dobu své existence od toho roku 1992 vytvářet systémy, které budou efektivnější než systémy naší konkurence, které umožní zákazníkovi jednak uspořit finanční náklady a jednak vytvořit takovou infrastrukturu, která ho nebude v ničem limitovat. My hovoříme v této souvislosti o takzvané agilní infrastruktuře, agilní storageové infrastruktuře, která je vždycky definována jakýmsi bodem zlomu. Ten bod zlomu znamená, že v určité fázi budování IT infrastruktury se ta infrastruktura dostává do fáze, že je nějakým způsobem přetížená a že znamená pro firmu spíš zátěž, něco, o co se musím starat, než to, že by přinášela nějakou reálnou hodnotu. Ten bod zlomu vždycky může být způsoben různými faktory, může to být překročení nějakého únosného počtu aplikací, která ukládají data, může to být zvýšeným procentem nestrukturovaných dat, která jsou ukládána na těch datových úložištích, může to být překročení nějakého únosného počtu objektů, může to být dáno výkonnostními požadavky a tak dále. Čili my se snažíme vytvářet takovou infrastrukturu, která bude natolik flexibilní, že tenhle ten bod zlomu eliminuje a že nebude nákladovou položkou v celkovém budžetu té společnosti, ale naopak mu umožní našim zákazníkům nějakým způsobem růst a přinášet na trh nebo získávat na trhu nějakou konkurenční výhodu. Ta změna, která dneska v IT a v tom storageovém průmyslu probíhá, nebo není to jenom storageový průmysl, ale obecně IT, je, že se vlastně mění úloha těch IT oddělení. Souvisí to s tou agilitou, o které jsem mluvil. IT oddělení se dneska mění z nějakých tvořitelů infrastruktury a jejich správců v poskytovatele servisu, čili vlastně ten model poskytování služby ve formě cloudu je dneska všude přítomný, ať už se bavíme o privátním cloudu uvnitř nějaké firmy, nebo ať už jsou ty služby nabízené směrem ven nějakým externím zákazníkům. Ten přechod je zřejmý v mnoha aspektech. Jedním z nich je dříve vlastně způsob, kdy se dohadovaly nějaké service level agreementy. Dneska ty service level agreementy jsou nastavovány zpravidla už v tom moderním světě službou jako takovou. Dobou, kdy jsem schopen přidělit datový prostor, kapacitu a výkon, ať už interním nebo externím zákazníkům, to znamená provisioning, který dneska je požadován v řádu minut, nikoli týdnů, tak jak tomu bylo dřív. Je požadován zejména u právě poskytování služeb formou cloudu bezodstávkový provoz. To je vlastně klíčová vlastnost data on topu, o které za chvíli budu mluvit. Zatímco dříve se plánovala nějaká odstávková okna pro maintenance, pro správu těch systémů, tak dneska vlastně tenhle ten požadavek už není možné vznášet, protože je stále více tlak na to, aby ta infrastruktura fungovala bezodstávkově. Dříve se měřily náklady nějakým touto cost of ownership metrikou, to znamená, jaké jsou vlastně náklady na provoz té infrastruktury. Dneska se na to díváme už trošku jinak. Dneska se díváme na to, jak efektivně jsme schopni využívat data a co nám vlastně využití těch dat přináší jako firmě. No a samozřejmě se mění i pohled na tu infrastrukturu jako takovou. Dříve spíše dedikovaná infrastruktura se mění v nějakou sdílenou a konsolidovanou. V tomhle ohledu je NetApp pionýrem, protože NetApp vlastně přišel jako první s tezí Unified Storage, kdy vlastně integrujeme, a Tomáš o tom v úvodu mluvil, integrujeme dva různé dříve neslučitelné světy do jednoho systému právě té řady FAS. Jedná se o svět nestrukturovaných dat na jedné straně, to znamená souborové služby, a na druhé straně databázové systémy, online transaction processing. NetApp vlastně byl první vendor, který přišel s Unified Storage konceptem, kdy vlastně jakékoliv aplikace, jakýkoliv workload, jakýkoliv způsob ukládání dat, ať už strukturovaných nebo nestrukturovaných, je možné realizovat v rámci jednoho systému a přistupovat k němu jak blokově, tak souborově. Tohle to všechno nabízí
beze zbytku Data on Tap jako platforma. Já tady se konečně dostanu k té řadě 8000, která je novinkou v tom portfoliu NetApu. Řada 8000 je vlastně výsledkem evolučního vývoje systému Data on Tap, je výsledkem evolučního vývoje naší řady FAS. Vyniká celou řadou vlastností oproti těm dřívejším platformám, je významně výkonnější z hlediska toho hrubého výkonu, zjednodušuje zase data management, zjednodušuje správu těch systémů, přináší ještě vyšší stupeň efektivity a dostává se ještě dál v integraci flash storage, flash kapacity, která umožňuje akcelerovat na backendu ty klasické rotační disky a vytvářet tak velmi efektivní model. Mimochodem, já se zeptám, tuší někdo, kdo je největším prodejcem flash technologií na trhu celosvětově? Kdo to řekl? Správně. Právě díky téhleté flash akceleraci je NetApp velmi, velmi efektivní z hlediska prodeje flashové kapacity. Paradoxem je, že NetApp je velmi úsporné řešení z hlediska kapacity flash, která je potřeba pro akceleraci, protože my v porovnání s ostatními vendory trošku jinak přistupujeme ke storage tieringu. My provozujeme takzvaný virtual storage tiering, který vlastně umožňuje kešovat data tam, kde jsou skutečně potřeba a používat minimum té flashové kapacity pro akceleraci těch backendových disků. FAS 8000 je teda v mnoha ohledech platforma, která přináší novinky, jednak umožňuje zrychlit business operace jako takové, pro SAN i NAS workloady, díky výkonnějším kontrolerům přináší více než dvojnásobné zrychlení. Díky flash kapacitě dokáže významně akcelerovat backendovou rotační kapacitu a samozřejmě umožňuje rychlejší adaptaci se prostředí vás jako našich zákazníků. Zrychlení IT operací je tam významně zase efektivnější data management, zjednodušená správa, zjednodušená instalace, ty produkty se nasazují velmi rychle a velmi snadno. Díky technologiím, jako je FlexArray, umožňuje FAS 8000 nasazení v hybridním cloudu, to znamená v kombinaci s nějakými už stávajícími storage technologiemi, protože FAS 8000 díky technologii FlexArray umí virtualizovat i externí diskovou kapacitu od jiných dodavatelů. No a v tom, v čem NetApp vždycky exceloval, samozřejmě exceluje i FAS 8000. Máme nejlepší vlastně return of investments na trhu a to právě díky technologiím, jako je FlexArray, které umožní ochranu investic, začlenění stávajícího storageového prostředí, konsolidaci storage a díky technologiím, které jsou zabudované v Data on Tapu, umožníme redukovat spotřebu kapacity o více než 50%. Mimochodem právě pro virtualizovaná prostředí, jako je třeba prostředí Citrixu, jsme schopni poskytovat i garance na to, jak velkou úsporu ušetříte díky deduplikaci. Obecně virtualizovaná prostředí jsou velmi vhodná pro nasazení deduplikačních nástrojů, které jsou zase klíčovým nástrojem v rámci Data on Tap. A NetApp vlastně dneska je jediným dodavatelem na trhu, nebo prvním dodavatelem na trhu, který přišel s deduplikací přímo na primárním datovém úložišti. Čili my deduplikujeme pouze zálohy, my deduplikujeme primární data s minimálním dopadem na výkon. To je důležité si zapamatovat. Pojďme se podívat na klíčové vlastnosti FAS 8000. Jak už jsem říkal, je to systém, který je navržen pro velmi konzistentní a predikovatelný výkon, jak pro blokové nasazení, tak pro souborové nasazení. Ta agregovaná propustnost celého toho systému je až 2,6 milionů IO operací. Je potřeba říct, že Data on Tap ve své klastrované podobě, která přišla na trh zhruba před 2 lety, umožňuje scale-out řešení jak pro nás, tak pro SAN workloady. To znamená, že my jsme schopni pospojovat více diskových polí do jakéhosi klastru, říkáme tomu clustered on top,
kdy vytvoříme vlastně nějaké virtuální datové diskové úložiště, které se stává z více boxů, z více kontrolerů a je spravováno jako jeden celek. Vlastně dneska ty systémy umožní pospojování až 32 kontrolerů dohromady, takže ta škálovatelnost je téměř neomezená. O těch dalších výhodách klastrovaného ONTAPu ještě budu mluvit. O nasazení flash technologie v rámci systému NetApp řady FAS už jsem hovořil. Klíčovou vlastností je ten Virtual Storage Tiering, který umožňuje velmi efektivně akcelerovat data ukládaná na backendu třeba na velmi pomalých SATA discích a přesto poskytovat díky cacheování z flash cache velmi konzistentní výkon na frontendu. Co se týče škálovatelnosti, ta je zase důležitým aspektem, z kterého se díváme na Clustered ONTAP nebo na operační systém Data ONTAP. Jak už jsem říkal, pomocí speciální infrastruktury je možné pospojovat jednotlivé systémy NetApp do jakéhosi klastru, který vytvoří jedno virtuální diskové úložiště. A co je nového v řadě FAS 8000 je, že v tom klastru mohou být začleněné i technologie třetích stran, kdy vlastně v tom klastru je začleněný nějaký kontroler NetAppí, pod ním je podvěšená externí disková kapacita některého z našich konkurentů a může vlastně umožní to povýšit ten stávající diskový systém svými vlastnostmi na úroveň toho Data ONTAPu. Čili my nenutíme zákazníka, aby vyhodil tu svoji stávající storage, začlení do cluster Data ONTAPu a může ji provozovat jako hloupou diskovou kapacitu na backendu. Tahle ta škálovatelnost přináší jednu obrovskou výhodu a to je výhoda bezodstávkového provozu. Bezodstávkový provoz je jedním z klíčových aspektů, proč jsme přesvědčeni, že NetApp je tak strašně oblíbeným dodavatelem těch velkých cloudových hráčů, ať už se jedná o Yahoo, ať už se jedná o Amazon. U těchto zákazníků je nasazen NetApp právě proto, že oni požadují bezodstávkový provoz, protože pro každého poskytovatele služeb jakákoliv odstávka znamená definitivní ztrátu reputace a obrovský finanční dopad. Clustered Data ONTAP umožňuje bezodstávkový provoz, tak říkajíc by design, protože pokud vytvoříte cluster více diskových systémů dohromady, můžete v nich vlastně libovolně přesouvat zaběhu data. Pokud jeden systém je potřeba z nějakého důvodu odstavit, data se dají přesunout na další systémy v tom clusteru a eliminovat jakýkoliv dopad na aplikace a vlastně provozovat ten systém jako celek nepřetržitě. A to i včetně řekněme, managementu životního cyklu té technologie. Pokud se zákazník rozhodne, že za 5 let bude FAS 8000 zastaralý, bude třeba FAS 9000 a bude potřeba provést tu technologickou obměnu. Pro zákazníka to neznamená žádnou migraci. Do toho Clustered ONTAPu začlení nový systém, data zmigruje online a vlastně ten starý systém potom odstaví uživatel koncové aplikace, ať už to bude VDI nebo jakákoliv jiná aplikace, v tomto případě nic nepozná. Čili obrovská výhoda Clustered Data ONTAPu, škálovatelnost a bezodstávkový provoz. Tohle to všechno lze realizovat díky technologii DataMotion, která je součástí systému Data ONTAP verze 8 a vyšší. Je to záležitost nebo je to vlastnost, která skutečně poskytuje reálnou mobilitu dat a pro mnoho administrátorů nasazení Data ONTAPu znamená konec migrací a především konec víkendových akcí typu plánovaná odstávka a tak dále. Proto i administrátoři těch velkých řešení mají NetApp hrozně rádi, protože tenhle ten systém Clustered ONTAP jim prostě je zbavuje vrásek, které by měli s normálním tradičním storageovým systémem. Co se týče managementu a vůbec efektivity provozu, tak třetím aspektem, o kterém chci mluvit, je data management, schopnost jednoduše to řešení spravovat, schopnost ním jednoduše fungovat. V nové verzi Data ONTAPu, která je součástí FAS 8000, je zase velmi efektivní správa. Je tam
říká se, až třikrát rychlejší zjednodušení některých administrátorských úkonů. Všechno se děje prostřednictvím nějakých jednoduchých wizardů, čili není k tomu potřeba nějaká speciální velká expertíza. Jsou tam vylepšené nástroje pro monitoring a alerting, ať už se to týká kapacity, dostupnosti, ochrany dat výkonu a tak dále. Detailní nástroje pro monitoring výkonu. Některé data management procesy se dají snadno automatizovat, opakovat a tak dále, což je zase v těch velkých cloudových prostředích velmi, velmi důležité. Jak už jsem říkal, NetApp je přizpůsoben i k nasazení v hybridním cloudu, to znamená v cloudu, který kombinuje nějakou privátní cloudovou infrastrukturu, která je nasazená třeba u vás ve firmě v kombinaci s nějakým externím dodavatelem služeb. Typickým příkladem je, že firma si buduje nějaké svoje vlastní cloudové řešení, nechce budovat disaster recovery, proto se rozhodne využít služby některého cloudového providera, vlastně řeší disaster recovery řešením prostřednictvím externí kapacity v cloudu, nebo tímhle způsobem může řešit třeba výkonové píky. 95% času to řešení bude vyhovující z hlediska zákazníka a pouze v 5% je nějaký pík, který je tak málo frekventovaný, že se nevyplatí investovat do storageové infrastruktury tak, aby ho pokryla a tu kapacitu a výkon si někde dočasně pronajmout u externího cloudového providera. Zase díky technologii, o které už jsem hovořil v úvodu, je možné tu externí diskovou kapacitu virtualizovat na stávající storage. Může to být třeba platformy EMC nebo Hitachi, které lze virtualizovat na backendu a začlenit je do klastrovaného ONTAPu nebo do té hybridní cloudové infrastruktury. Vzpomene si někdo, já jsem v úvodu říkal, jak se jmenuje ta technologie, která umožňuje virtualizovat externí diskovou kapacitu. Vzpomene si někdo na značku a název té technologie, která je součástí Data ONTAPu, abych mohl tady rozdělovat ceny, které tu mám připraveny. FAS 8000 v širším pohledu, ale já se ptám přímo na tu vlastnost, začíná to slovem flex. Nikdo? Blízko, je to flex array, tak musíte lépe poslouchat, protože tady mám ještě další ceny a budu je muset dokonce rozdělit. Dostávám se k tomu třetímu pilíři technologie NetApp, poslednímu pilíři, který chci zmínit, a to je schopnost fungovat efektivně, vysoká efektivita toho řešení jako celku. Flex Array, na který jsem se právě ptal, je jedním z těch aspektů, to znamená umožňuje virtualizovat externí diskovou kapacitu, začlenit už existující kapacitu, do které zákazník investoval do toho netapího řešení a nad celou tou infrastrukturou vytvořit jednotný management dešník, poskytovat SLA na základě celé té platformy a nedrobit ji na jednotlivé technologie, které jsou v tom datovém centru k dispozici. FAS 8000 tedy přináší větší flexibilitu, vyšší hodnotu pro zákazníky. Eliminujeme ostrůvky storage, to znamená, jsme schopni integrovat externí diskovou kapacitu do toho klastrovaného data on-tap řešení. Co se týče ochrany před neočekávanými změnami, tak jsme schopni samozřejmě díky Unified Storage konceptu integrovat Fibre Channelovou infrastrukturu a NAS infrastrukturu do jednoho řešení. Dostávám se k důležitému slajdu, kde bych chtěl vyjmenovat několik věcí, proč ta technologie je tak extrémně efektivní z hlediska ukládání dat, proč šetří zákazníkům tak obrovské prostředky a redukuje data, která jsou ukládána na diskových systémech NetApp. Tou první technologií, kterou chci zmínit, je technologie RAID-DP, což je unikátní technologie vyvinutá NetAppem, proprietární, která se podobá jednomu RAID konceptu, který je známý z trhu, ale na rozdíl od toho tradičního RAID konceptu označovaného číslicí. Kdo mi napoví RAID? Kdo to řekl? Zase?
Takže RAID DP z hlediska ochrany dat je obdobou RAIDu 6, to znamená, přináší duální paritu, ale je to proprietární netlapý koncept, který na rozdíl od RAIDu 6 přináší téměř nulové limitace z hlediska výkonu. Zjednodušeně řečeno, RAID DP je technologie, která umožňuje uspořit počet disků díky pouze duální paritě a přinést výkon, který je typický pro RAID 10, to znamená pro zrcadlenou diskovou kapacitu. Snapshoty jsou věc, která je patentovaná NetApp, proto ta implementace snapshotu, kterou používá NetApp, je unikátní, kdo jiný ani z hlediska patentové ochrany nemůže používat. A technologie NetAppích snapshotů umožňuje provádět bez dopadu na výkon tolik obrázků aktuálního datového stavu, tolik snapshotů, kolik si jen vzpomenete. Čili vy můžete třeba každou hodinu dělat aktuální obraz data, uložit si ho do určitého snapshotu a neznamená to žádnou limitaci z hlediska výkonu. Čili my jsme jediný vendor, který říká, dělejte snapshotů, kolik chcete, využijte to pro zálohování. Zatímco ostatní technologie díky tomu, že snapshoty dělají trošku jinak, jsou významně výkonnostně limitovány už třeba při použití nějakých 9 zrcadel. NetApp má virtuálně ten počet téměř neomezený a doporučujeme zákazníkům, aby tuhletu technologii maximálně využívali. Thin provisioning, neboli tenký provisioning, další technologie, která je často skloňovaná v souvislosti se storage řešeními, dneska se chlubí tenkým provisioningem prakticky každý, samozřejmě záleží na implementaci. V Data on Tap je thin provisioning od samého začátku implementován by design, díky tomu, že NetApp pracuje se strašně malým blokem, pouze se 4-kilovým blokem, tak ten tenký provisioning je významně efektivnější než implementace u jiných dodavatelů. Znamená to tedy, že jsme schopni alokovat jen tu kapacitu, která je v daném okamžiku potřeba a poskytovat nějakou virtuální kapacitu, která je potom později doplňována. Schopnost klonování disaster recovery řešení je samozřejmostí. Deduplikace, velmi důležitý nástroj, který v extrémních případech dokáže uspořit až 70% a více diskové kapacity. Běžně v těch virtualizovaných prostředích dochází k úspoře 50% plus. Mimochodem, mezi úspěšné zákazníky, které používají deduplikaci na NetAppu, jsou i firmy jako je Cisco, nebo jako je Microsoft, který třeba používá NetApp řešení pro ukládání verzí Microsoft Officeu a díky tomu, že ten softwarový vývoj ukládá obrovské množství verzí nějakých kódů, tak tam ta deduplikace je samozřejmě extrémně efektivní, takže oni tam dosahují neskutečných deduplikačních poměrů. Komprese dat, další možnost, jak vlastně uspořit datovou kapacitu. Flash cache, flash pool, flash Excel, několik technologií, kterými vás detailně nebudu zatěžovat, ale které umožní právě akcelerovat pomalou backendovou diskovou kapacitu v podobě SATA disků nějakou rychlejší vrstvou flash technologie. Co se týče flash technologie, zase NetApp je dodavatel, který přistupuje ke všemu trošku jinak než veškerá naše konkurence. My na systémech FAS 8000 a na všech systémech FAS provozujeme takzvaný Virtual Storage Tiering, který se vyznačuje tím, že díky velmi efektivnímu způsobu přesouvání bloků mezi jednotlivými týry, kde ty bloky jsou velmi malé, zase se jedná pouze o 4-kilový blok v porovnání třeba s 1-megabajtovými bloky, které přesouvá konkurence, tak namísto toho, abychom přesouvali nesmyslně neustále data sem a tam na backendu a zatěžovali tímto diskové pole, tak my se snažíme skutečně cacheovat ta data, která jsou horká, která jsou neustále používaná a díky technologii Virtual Storage Tiering jsme schopni reálně to pole velmi významně zrychlit při velmi malé flash kapacitě, která je k tomu potřeba. Kromě téhleté technologie má NetApp ještě svoji vlastní řadu diskových systémů, které jsou čistě postavené na flash technologii. To je řada EF5000, která vychází z akvizice z části nebo storageové divize společnosti LSI, a která je spíše určená pro řekněme big data nebo speciální aplikace a není součástí té FAS produktové řady. Nicméně NetApp pokrývá dneska vlastně celé portfolio flashových technologií od flashově akcelerovaných diskových systémů, jako je FAS, až po speciální řešení v rámci té řady E-Series.
FAS 8000 je představen ve třech variantách. Ta nejmenší je 8020, poskytuje téměř 2 petabajty diskové kapacity. Je tam k dispozici 480 driveů a 6 terabajtů flash cache pro virtual storage tiering. Ten větší systém je FAS 8040, který může být osazen až 720 drivey a největší je FAS 8060 až 1200 drivey. To je počet disků, který je udávaný vždycky pro ten jeden unit, pro ten jeden box. Je potřeba mít na paměti, že ty boxy se dají díky technologii Clustered Data OnTap spojovat dohromady, a to bez ohledu na to, jestli se jedná 8020 nebo 8060, a dá se vytvářet cluster, který samozřejmě tu kapacitu významným způsobem nafoukne. Při současných limitech těch technologií se ta maximální kapacita pohybuje až někdy kolem 50 petabajtů, což je hodnota, kterou asi málo který český zákazník využije, ale pro ty cloudové poskytovatele je to samozřejmě kapacita, která už je zajímavá. Díky všem těmhle vlastnostem, o kterých jsem mluvil, je NetApp extrémně oblíbený mezi poskytovateli služeb, mezi cloud systémovými providery, nejen celosvětově a v Evropě, ale i v České republice. Máme celou řadu referencí, v Americe k ním patří ti největší hráči, jako Rackspace, Service a podobně. V Evropě těmi velkými hráči jsou třeba Atos, v České republice třeba GTSK, T-Mobile jsou velkými poskytovateli služeb postavenými na technologii NetApp. Já, protože jsem tady ještě nerozdal všechny ty ceny, tak teď se zeptám, nebo položím záludnou otázku, která bude rekapitulovat tu moji přednášku. Bude schopen někdo mi říct aspoň 3 vlastnosti Data OnTapu, které ho předurčují k nasazení v cloudu? To je jedna. Ano. To jsme říkali. No jasně. Tak to byla těžší otázka, tak dáme větší cenu. Vaše. Takže to je zkráceně všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Pokud budou nějaké dotazy, rád se pokusíme zodpovědět v průběhu akce a moc vám děkuji za pozornost.